Já nesedím. Já jsem jakoby takhle. Ahoj, zdraví tě DJ Lucky Boy. Po úspěšném prvním ročníku festival Friendly Fest jsme se s městem Frenštát pod Radoštěm rozhodli, že pro nás připravíme druhý ročník, který bude mnohem nabitější, mnohem větší a vy už teď se máte na co těšit. Jdeme se na to podívat. Dělám svoji oblíbenou činnost, se schovám za Kubu. Jsem to dělal v Japonsku. Vždycky do nás úplně policajti chtěli jít a já úplně kámo. Dobrý dopo! Jsme na placku. Kubo, ty si říkáš, že nejezdil ještě, no dlouho jsi nejezdil v manuálu. Takže sedneme teďka do auta, máš tady zastavené kužely a jenom si zařadíš jedničku, dvojku, zkusíš si pořadit a zkusíš si udělat slalom kolem kuželu. Takže autoškola dneska prostě. No, to bude jenom chvilku, ale. Okay. Takže jdeme na to? Ne. Tak, Kubo, my jsme museli trošku představit auto. Není to prostě nový Mercedes, no, Kubo? Nepoznal bych to. To milo, jak tam... No, ty vole, Kubo. V topu. Já nesedím. Já jsem, jakoby, takhle. Okej. Okay. Ty vole, dobrý. Dvojka je takhle, jednička je takhle. Okej. Okay. Jednička, dvojka, neutrál. První bod! A pouští spojku pomaličku. No, ty vole! Dobře. Dobře. Jeho na dvojku? Tak, spojka? Aha, spojka a dvojka. Dole. Tak, tak. No a máš dvojku. A pust. Ty vole! Dobře ty! S tou dvojkou pak budu driftovat. A pak budeme driftovat na dvojku. Okej. Tak to bude pojď. Hele, zatím je hodně překvapuješ. Kluci tam venku skandovali pej. A Kuba zařadil dvojku. OK, tak teďka se switchnem. OK. Já tě svezu driftem. OK. A pak nám to ukážeš ty. Yes. Jak jsem ti říkal, tohle je prostě auto, ke kterému se musíš chovat škaredě, aby fungovalo. Aha. Jo, to znamená, není to auto, se kterým jedeš na nákupy, ale je to auto, kterým jdeš si užívat tu jízdu. Okay. Tohle se dneska bude bučit. Dobrý? Hej, bylo skvělý. Já jsem se nakoukat, co děláš, vůbec nevím. Je to nejvíc easy. Je to prostě sranda. Dobré, že? Je to krutý. A teď si vím, že jsme se vozili na takovém maličkém plácku a vím si, že si kámo na obrovské trati, kde třeba začínáš ve 140 driftovat. To je největší rychlost, můžu dělat drift. Hele, teďka jsem byl na tom Silverstoneu a tam týpci začínali ve 230. A to už je hardcore. To je překlopí, jo. Ne, to už je hardcore, ale. Okay. Ale my se budeme učit vyloženě to kolečko, které já ti ukážu potom. Hmm. Protože teďka v fakt chci, ať si sedneš sám a zkusíš ukázat, jak to zvládneš. Okay. Jdem na to? Jdem. Jsi ready? Asi ano. Jo? Ty nebudeš vedle mě. Ne, jedeš. Ty nebudeš vedle mě? Ne. Hej, vole. Já ty kámo teďka takzvaně hodím do vody, to znamená,
Je mi úplně jedno, co budeš dělat, chci to vidět, půjdu tam, ale neřeknu ti k tomu vůbec nic, chci, aby jsi zkusil na to přijít sám. Okay. Dám ti prostě chvilku, kdyby se strápil, řekni, Luky, nejde mi to, anebo si to zkoušej, já tě chvilku nechám a potom ti řeknu, co máš dělat. Okay? Yeah. Já si myslím, že on to dá. Čum. To je frajer, ty vole. Kamu, já ti říkám, že on to dá na hned, kam. Kubo, ty vole, dobře, dobrý. Ale zkus si dělat jenom kolečka. Nefokusuj si na to, že jezdíš, aha, ale zkus jenom kolečko udělat. Ne, prostě na místě. Jo, to znamená, rozjít se, jezdí si dokola, aha, a až budeš ti drift, tak přidáš plyn. OK. Jezdí si dokola a zkus to rozhodit do driftu dokola, nic víc ti neřeknu. Dobrý. Kubo, ty jsi přejel kanál. Já vím, je to špatný. No, na kanál bys neměl jezdit úplně. Já jsem ho viděl, už byl pozdě. Dobrý? Je v pí... No, to uvidíme. Jak to vypadalo, aspoň dobrý? Jako jo, šlo ti to. Až na ten kanál to bylo super. Pojď si to natočit, vole, co udělal, no, ten chlíbák. Já jsem to už točil, to je jama, jak Jakube, vole! Ivne, ty už tu nemáš být, ty jsi byl v minulém díle, vole! Já jsem počkal, co tady dělá. To jsem se musel podívat. Já věděl, že to je na trajděl. Ale tak co už máš dělat? Kubo, už nejezdí na žádné kanály, prosím tě. Chápe ten princip, to je hlavní. Kubi, vždycky zastavíš tady spojku, ale když dáš víc plynu teďka, aha, dáváš strašně málo plynu. No, dej mu. Více, normálně mu dej. Vůbec to tak zve. Ne, to je dobře. Aha, okay. Takže zkus to, co jsi dělal teďka ještě jednou. Na místě. Snaž se dělat kolečko, jo? Nedělá, to nedělá. Zkus teďka si s tím plynem víc hrát a zkus dělat to kolečko. Hmm. Na jednom místě. Na místě. Jo? Yes. To asi bylo moc. No? Jo, já mu to ukážu. Tak Kubi, základ máme. Musíš zase naspat teďka do té sedačky vedle mě. Jo. Já ti ukážu, jak to funguje, aby si dělal to kolečko správně. Yes. Ale princip chápeš, auto vnímáš. Za mě, dobrý, to je v pohodě. Jo. Za mě super. Úplně se mi líbí, jak ty jsi úplně vyklidněný, kámo, za tím volantem. Úplně pohoda, jedu si pro rohlíky. Tak, budeme jezdit to kolečko, co jsi teďka jezdil ty. Okay. Akorát ti ukážu, co budeš dělat, protože ty jsi krásně roztočil. A potom se zlekl a dal si naopak volant. Jo, to znamená, dáme dvojku, jo. Ty jsi dělal na dvojku. Dvojka. Tak, jedeš si to kolečko a až cítíš, že chceš driftovat, přidám plyn. A koukej. Jo.
Já jsem pustil volant, on se potočil, já jdu doleva, ale vlastně kola jsou svou doprava. Takže ty pouštíš volant. To je to kontra. Ale jakož takhle kontrolovat. Jo, já ti ukážu ještě jednou a koukej, co udělá volant, jo. Já se rozjedu a budu ho teďka držet, jak ho držíš ty a pak ho pustím, jo. To znamená, jedu teďka jako ty. Držím ho doleva. A točím se na místě. Hadi, pouštím ho na druhou stranu. A začínám dělat velké kolo. Tam jde o to, že ty to auto vlastně, ty mu ukážeš, chci jet doleva, dáš mu ty kola doleva a aby ses netočil na tom místě, tak auto máš tady, ty dáš kola naopak a vlastně díky tomu to dělá velkou kružnici. A začneme jezdit jenom dokola, nebudeme driftovat, jo? Yes. Tak, a až ucítíš, že chceš jet, tak dej víc plynu. A, tak a pokus volám, tak, to je ono, akorát, Kubi, fakt budi napít. Jako víc na to dubnou. Jasný, okay. Vůbec se neboj, okay. Normálně budej prostě pokouřit. Okay. Pojď víc, neboj se. Tak a kontra, víc plynu. Tak, to je ono, neboj se toho, super. Ten zvuk, co to dělalo na konci, to má dělat furt. OK. Plyn, neboj se mu, dej mu. A doprava, ještě doprava. Tak, to je ono. Doprava trošičku. To je ono, Kubi, to je ono. Dobrý, super. To je ono. Vlastně to, co ty děláš, že ti řeknu větší a ty povolíš, tak děláš na opačnou stranu. Tak, plyn. Tak, a pojď doprava. Super, ty to akorát děláš ve velkém rozmezí, zkouš to dělat trošičku v menším a najednou ti začne dělat kolečka. Protože tobě to začne jít bokem a ty to zamkneš, ono si to zamkne a zase to pustíš bokem. Ale super, okay. Ty vole dobrý. Doprava, plyn, tak. Super, je to o dost lepší. Už se rozjel ďábel. Jo. Baterka zase. Dáme teďka 3-4 minutky pauzu, ať si dáš chill a půjdeme zase znova. Yes. Ale super, mám s tebe radost. Jo, super. Ono je důležité, že musíš vnímat to auto a ty ho vnímáš, jo. Což je super. Máš dobrou káru, ty vole. Dík. Netypoval bych to tobě. Má to 3 liter diesel. Super. Jdem na to. Final run. Tak jo. A pojď kontra, ještě víc. Tak, plyn. Tak, to je ono. Plyn. Super. Paráda. Super. A kontra. Yes, super. Super, jenom znova, dobře ty vole. Už máš si ty kola, tak už to víc klouže. A kontra. Míň plynu. Jo, míň plynu. Moc si měl, moc to drtilo ty pneumatiky. Kontra. Tak, už to chápeš, tak to je. Míň plynu. Ale super. Super, ty vole, pojď, musíme přezout kola. Chceš zkusit ten burnout? Můžem. Tak se otoč. Vytoč. A pojď na brzdu. Dež. Míň brzdy. Nevadí, zkusíme to ještě jednou. Ne, my děláme burnout. Jako učím burnout, ať může flexit v Praze. Jako na Mercedesu musíš mi to šlo. Jo, koukej. Do pětky. Jo, to znamená, necháme jedničku u tebe. Aha. Vytočím do pětky, pustím spojku a chytnu brzdu.
Yes. A za náma se budou dělat obrovský dým. Dobrý, to je vončo, to je vončo, tak. Dobrý, to půjde. Roztočíme to. Jak řeknu, pustíš a dáš trošičku brzdy. Ještě víc plynu, nejvíc. A pojď. Dobrý, ty vole, dobře. Jo. Teď může flexit na pařížský, vole. Dobré. Já jsem spokojený, kam. Kuba zvládl kolečko, to jedno kolečko se ti mega povedlo, to bylo fakt super. Přišli jsme na to, že jsem Kubovi vždycky řekl kontra, on pustil volant, to se dostalo samo do kontra, on si ho chytil a pak už jel. To mi šel líp, jo. Když jsem to nechal jako tam. Yes. Za mě to bylo super, jak jsi to zjížil ty? Už jsem pak měl cít i pro ten plane, yes. Ale ten kontr tam ještě jsem, ale to se, jsem hrozně na to. Je to o tom trénovat, no. Je třeba koupit drifťák a Kubo? Jako nebo... věří, že mi stačilo fakt. Dva dny si to furt grilloval. Určitě. Už bych jako kdybychom tady byli, grillovalo se pohodička, jezdilo se, tak prostě na konci víkendu jezdí úplně bez problémů. Super. Samozřejmě driftování není Kubo jenom o tom, že driftuješ, ale teďka dostaneš zvedáček, peloucha, to je takový utahovák rázový, zvedneme ti to na zvedák a děláme soutěž. Kdo rychleji přezuje auto? Já vím, že ty jsi to nikdy nedělal, máš trošku bílé boty, bílé, a hele, kdo bude mít nejlepší čas? Tak ten ode mě vyhrává 40 000 kredit na nákup kol na auto. To beru. Jo? Ale nevyhraju. Já ti to ukážu, ať máš trošku jako cheat a zkusíš to. Okay. Nebudu ti říkat, kolik měl Ivan předtím, ale když budeš šikovný, tak to možná zvládneš. Dám to za minutu. Za minutu. Jestli to dáš za minutu, tak ti koupím ty kola rovnou. Na formulích to mají většinou jak rychle. 2 vteřiny. Zkusím. Já ti začnu stopovat, ty si vypumpuješ auto nahoru, povolíš si kolo, vyměníš si kolo, půjdeš na druhou stranu, povolíš si kolo, vyměníš si kolo, jakmile přijdeš tady, spustíš to na zem, auto padá na zem, já za tebou čas. Dobře. Jo? Takže pumpu a dvakrát backflip. 4x quadro. Jsi ready? Jo, úplně. Pohoda. Takže jdem na to? Takže 3, 2, 1, start! Víte, co se mi líbí, že Kuba je prostě úplně obrovský chlap, úplně byste čekali agresy a on je úplně v pohodě. Dobrý Kuba, pojď šroubovat. Šroubuj, až padne dolů. Tak, to je dobře. Pohodičku. Ale to je to, že kdyby se stresoval, tak udělám moc chyb. Dobrý. Zatím máš mnohem lepší čas než Ivan, bych chtěl říct. Tak, paráda, dotahuje. Super. Hej. A pojď na druhé. Tak, naštěstí pěkně. Tak, to je vončo. Super, našroubuj. Ty vole, to je jedna okno. Poslední. Jes, pojď se spustit. Doleva, doleva, potaž. OK. Teď. Máme hotovo. 2.42. Nebudu ti říkat, kolik měl Ivan před tebou. Dobre. Ale na to, že jsi v životě nepřezoval auto, kámo, tak teď se to podle mě naučil skvěle. Jak je to možné prostě, že ty fakt vypadáš ty vole jak Hulk, kámo, a ty jsi nejvíc hodný člověk. Protože... Já jsem to říkal úplně ve videu v Tokiu, když jsme byli. Prostě já jsem čekal, víš, podle mě to všichni čekají, že jsi opravdu obrovský, opravdu, hej ty vole kámo, a ty jsi kámo, ty jsi jeden z nejhodnějších lidí, co znám. No protože já jdu do toho gymu, na ten box a já se tam vybiju. A pak už nepotřebuješ. OK. Zkus to. Fakt, jakože... Jako fakt to tak je? Je? Když se vymlačíš na tom pytli, jdeš se zazvedat, když nemáš energii, baseline. OK. Ten pytel si to schytá. Můj ne, ale. No já každopádně jsem ti říkal, že přijímám to, že ty jsi přijel tady. Aha. Takže já si kámo vemu svoje sportovní šortky a přijedu do Mostu.
Yes. A půjdu s tebou cvičit. Rozvědám, co to se mnou udělá. Ale těším se na to, protože to bude mega zkušenost. A zase poznám trošku tvůj svět a jsem rád, že jste spojili dva světy, které jsou totálně odlišné, ale vlastně je to úplně fajn. Ale bude to lehčí než tohle. Jo? Jo. To neřeší žádný kontr a tak ne. To je fakt nahoru a dolů. Hotovo. Okay. A děláš u toho. No, ale můžeš křičet. Děkuji ti, že jsi dneska dorazil. Tak děkuji. Já doufám, že se to líbilo. Mě to bavilo mega. Fakt? Já bylo super, no, to jsem rád. A doufám, že to bavilo i vás, protože první video, které jsme spolu dali úplně totálně random z Daikoku, kde nás ještě policajti zastavili, to mělo mega úspěch a nás to s Kubou nakoplo k tomu, že pro vás točíme další videa, takže pokud se vám to líbí, hoďte nám like, komentář, cokoliv a vidíme se u dalšího videa. Yes. Mějte se hezky a zatím čau!